Na dědečka, na naši maminku a tak. Určitě. Milánek Ladinku má rád. Řekl jí to 1000krát. Lada na to, ty moje zlato, kdybych tě dřív potkala, radostí bych plakala. Ale pozdě nikdy není. Na milostné chvění, na dotek, pohlazení, na kouzelné snění. Co jste si vysněli, to jste si splnili. Chaloupku, cestování, zahrádku, rybaření. Vždyť jste nám příkladem, jak šťastně žít. Až my tu nebudeme, vy budete bdít a své sny snít. Tak buďte hodně šťastní, ještě dlouhá léta, v lásce a zdraví užívejte světa. Thank you.